No. A měl by plnit podle manuálu, co jsme dostali, lomnice 106, by měl plnit černu. A zatím nezačal odstřed? Zatím nedotlačili. Buď to mají malovody, prostě může se stát, že nedotlačí, jako jo, takže jasne. Máme čekat, kontrolovat takové. To vypadá, že to... Dobré, díky, stačí. Mašina. Super, díky. Mašina. Ale jsi tam rozkrokem, že by tě vzala takhle nadnesla. No to není ty kameře moc vidět. No to je nic moc ten tlačí. Tady se plní. To není pora na žádný. Mačknu, tak. Jak je to s těma hadicema? Ty jsou standardní, máte všichni stejný, jo? To. Tlumštíky, to musí být, jo? Jo. Bčko má mít kolik? 115? Podle, to je dobrý. Čo, průměr? Úžasné. Jakože moje bota bude v záznamu, jo? Sakra, morí. Zkusíme ještě, jestli můžu poprosit, kdybyste byli ticho, no je to? Slyšet. Jo. Jak to máš tady do piče? Děkuji, čekaj, ale písk rád, že já nás nebudu. Já zadrbek domů udělal. Máš, jo? Je! Je to řek? Beru! Je to řek? Je! Jo, tak si půjčte. Já dělám, že půjčte ti. Prsěj sokolíku. Nebo uděláme korla. Honzo! Skáčíš tam jako velká, seď! Jsme jí dovezli tu vodu, za chvilku tady bude. Už by to dělali na ní 4 hodiny
čekáme. Počkej, u novodorských hasičů. Teď asi. Bohušu! Jak rozjedem tam do nám? Tady si natoč tachometr. Ne, to nejde ze sajdu až sem, co? Říkali za hodinu, před půl hodinou, nebo hodinou. No, platí stále za hodinu. To jsem lhal, třeba. Platí stále za hodinu, prej, tak. Může se stát, že to bude dřív. Já fakt nevím. I díl. Slyšně prej i díl, teď je zase nějaký problém na sedmým úseku, nebo co? Jo, takže... Jo, nelze vyloučit, že přijedete, ještě to bude fakt za hodinu, nebo taky za půl hodinu. Tady se přesně. Jo, to teďka většinu. Tady jako nikdo neví, no. Dobrý, já tě vidím, ale slyším. Jdu, protože jen prozváně, že už tam jede. Ale jsme jeden vládeček, budu zmínit, jako nejde. To je jeden kluk z pizzerky, s kterým máme jinou šefa. Oni tam asi vodu mají, ne? To jo. Jasně. To jo, tam je to přemýšlení. To byl ten první kobec takovej. No tak to jestli jsou to jen tuhle, ty co jsem viděl, naši zatím, to jsem to asi nežít, to tady to trénoval, tak zase tak trošku žije možná. No, tak my jsme jako měli asi 8 stanovišť, zase jako byli docela ještě schopní. No, tak pojďme po Hadici, tam to vede. Mě 5-6 let jsou o tom mluvil, že by tady se takovou věc chtěl zkusit. Šéfové Přibyslav, no to ale neurčím, to někde tam tím směrem může být, ne, že jo, tam jo, kde je? To se ty nevím. Právě proto já jsem říkal, jenom skrz ty novináře, ale prosím tě, pošli to sem, vole. Tam je ten smutný pán, co má žízeň. Hlavě upatrně. Už ti to nesou to pivo od spodu, nebo jak? Cože? Už ti nesou to pivo? Co? Ne, on tady má dlouhou chvíli. No už je chladno, je zima.